5 4 3 2 1No a rychle už zatahuje k tomu toho. Ale zase předtím, ať dám tam nehodit stračku, ale nejde stračka. Máme 20 vteřin na snad. Dobrý. Od bossa, od bossa. Paranoia. Teď si dej back, určitě jste na. Podívejte. Jo, no a je to stejně, a já to zkusím a namarkovat. Dělatku. Křížek, potom. Křížek po kraji furt. Kam jsi to dal, ty vole, no? Kurva, nevidím. Sorry. Já jsem trochu jiný. Dobrý, zabijem to dva. Jsme brali chapadlo, musíš to další, teď ti to další. Nemusíme brát ty chapadla dál. Prdá, vole. Je tam vlastně. No, jdeme. To je prava, jdeme dobře. Se budeme vracet. A... No, teď zabijeme zase moc zadla, bych řekl, ty vole. To je na druhé straně. Dobrý, ještě tady to, je to. Ne, to další, až to další, až. Máme 8 vteřinu zabít. Akorát, a teď dosa a... Pozor. Jsme nahoře bez stůl, bacha mají paranoju, neběhejte před. Až další, ne? To bylo první. Už ty další je málo být. Ale i tak mu berte co nejvíc, když tam dál, tak... Pojďte se víc takovým třetím tankům. Od bossa, od...
Bude paranoja za dva rozestupy, rozestupy, použijte backy klidně. K sobě, se nám salátem musíš, to je tam, musíš on to tam je. Já vím, já jsem doplňoval. Už tak se nevím. Bacha, stojíte na nás tady, někdo tady ještě stojí na nás. Jsi vzali 5.20, ten někdo kdo stál na tankovi. Nechodil určitě. To je on. Já jsem to sežerat. Jo, všechno. Vždycky musím proměnit, on to trval. Teď jsem dal křížek dobře, jo, hned zatím. A pak se budem vracet. Na lepku, ideálně. Ty vole, proklikl jsem to taky. Nemám klik. Lepku až, to další dík, to další. A hned to další, co bude tady. A to je zabijem, tak jeden busa. Vem 4, stihnem to. Myslíte, že to dáme na 4? Jo. Změněná, to jste mě. Jdi na tanka, jdi na tanka. To by se malo si. Já mám. Když tak ho dáme vol, potom mi zhodí, že nebudem to. To je prostě. 4, 2, 1. O, kurva, 7, 2, 3, 4, 5. Jsme ho dostali trochu toho. Jdem nahoru. Vole, do... Udal mě do bose, teď by mělo být DL-ko. Pomalu se stacknou. Máme dva resty, takže určitě restory. Jestli někdo bude mít kontrol, tak to řekněte. Já mám jednu sanitu. Slovy jednu. Použil jsem back, vole. Ty určitě nechocou. Na sebe všichni na čtyři. Tak na sebe úplně všichni. Ještě to nebude to běhání, já to řeknu, jo. Nebo možná stračky nebo něco. Já mám 15 vteřin. Teď na nás dal debuff a za 7 minut vole se budeme hejtlat vteřin. 4, 3, 2, 1, pohyb. Pěkně, takhle to má vypadat. Jsou všichni, kdo má sanit, samozřejmě. Becky můžete dát. Už mě přebarvil. Res nechte na tanky, kde mi náhodou nebo na hýra. Ty jsou úžas. Lasery, vyhnout se laserům, bacha. Stack. Dostává dotku. Na 3. Budeme doprava, dočku a půjdem doprava, jo. 4, 3, 2, 1, pohyb. A vemte to trošku dál, ještě trošku dál, když budu vejít. Bosa, od bosa nás bude to. Od bosa máme jít? Ní, od. Jděte, Morfy. No budou ty sračky za chvíli, ale ještě v pohodě, jo? Na sebe. Tak. Na čtvereček všichni pěte. Jsou. A pohyb do 3, 2, 1, pohyb. Vemte to zase dál, když budou lasery, jo? Dobrý, tady už hezky. Lodka. Další hádka, tak kde jsou? Hádka se. Tak to natáhnout. To se budeme stakovat. Ke sračce to musíme naložit.
tak jdem, doprava. Ok, máme čas. Dotka za dve. Za pět vteřin se budeme hýbat doleva. 4, 3, 2, 1, pohyb. Zapomeňte si zapnout nek, kdo můžete. Jeden bose a tankujem. Teraz je ideálny čas zapnúť hry, vám to doplní nazad. Přesne. Máme dnes sanity všetky. Podky, kdo nedal druhú pod... Kdo to lejze, no. Tak. 4, 3, 2, 1, doleva. Poskoro. Yes. Už je mrtvý? Ano. Hezky. Cože? To třetí je hrozně lehká. CG. Ty vole, videjko. Ty vole, já jsem byl zase mrtvej, vole, jsem to nepřežil, kurva. 4 okej.